Tak já zdravím diváky na dalším videu. V tomto videu vám chci ukázat, že tu mám nějakou se starší deskou. Tady dokonce má procesory, to je čitelné. Tady jsem to udělal, aby to čitelné bylo. Tak opatrně vytáhnu, aby ho tady nepoškodil zadně z těch pinů. Tady ten jeden mám Sepron, on je generace asi lepší, 109 je dobře. Tak jo, to je 2800 a tu ještě 2600. Potom další Sepron, tady je ta teplovadivá pasta. Tady je to trošku se škrabem. A jde to vidět, takže tam dáme ten lepší. No, sadili jsme tuto ještě deska na DDR. To budou celkem 2 GB, je tu jedna jedničková, 2x512. Tak přidáme tady procesor zpátky a aby tady šipka. Ty Kriste, co to za člověka? Děláte machry, hajzíváte na chodbě. To tady usadíme. Deska tady má dokonce i pin na write, nevím, jestli to vidět, proto to má více těch ID, mechanika disketová je tady až. Trošku posunu. Tady je potom taková grafická karta, to tady odepnu, to vidíme, taká starší. Jo, hodu AGP, to Radeon 9200, si tuším, tam je. 128, prostě jinou lepší jméno AGP, neměli, to tam bude nějaký alternativní ovladač, jestli tam bude nainstalovat Windows 7. Budu muset dát. Tak, chybí nám tady baterka ještě od BIOSu, to taky přidáme. Přidáme se druhé desky. Zkouší, kde se to, že ta deska nechtěla naběhnout. Tak, tady máme baterku. Máme tu grafiku. Prochladíš procesor, ještě jak to chlazení toho procesoru, takže tam dáme nějakou pastu, jestli ještě máme nějaké zbytky, nějaké šroubky. Fujky, fujky. Tak, podívám, co tady máme, takže máme tu pastu, takovou bylo na trošku, to tam bude, taková moderní, dobrá pasta, ty orfe, tam aspoň něco vymačknem. No úplně, skoro nic. Teda toho moc nevymačkli, skoro vůbec, ono něco na tom je na tom chladiči, takové nějaké zbytky, tak to tu zkusíme rozetřít, prostě doprostřed, jo, to je úplně prostě staré. Ještě to jde na ten procesor, no, se to tam trošku chytne. Jsem ještě jednu tubíčku, vlastně, ale to už asi nemám, uděláme se. Jedna tuba pasty. Jedna. Tady ještě jedna pasta. Ještě tady pastu. Máme co se dá, nějaké ty zbytky. Máme ten procesor, to tady prostě dá tady z toho chladiče nějak. Prostě to vyřešit. Takže starou pastu, to dáme i trošku kousek.
Tak a dáme tady ten samotný chladič. To tady rozmontuju. Rozmotám si ten kabel. No tady nějaký chytr, prostě zamotané. Všechno ho čistili, oprašili. Tak ho tady nasadíme. Tady by se zacvaklo. Cvaklí, super, takže zapojit na to napájení, tady vidím, že se nám to trošku zamotalo. To už možná nemusí ani odpojovat. Ukrém se, jak se to zamotalo. Jeden kabel se nám tam cvaknul. Prostě to nevadí. Tak to tu pěkně utáhneme. Se to hlavně ty kabely prostě nedostají do toho větráku, jo, to potom dělá bordel, snižuje to otáčky, takže to prostě tu věc sklidně můžeme dát druhou otahovačku, jo, máme jich prostě dost. Prostě to tu otáhneme k sobě ty, tak ty kabely. Super, mimochodem, dělí deska jinak otestovaná, funguje, naběhne prostě obrázky, si to potom můžu ukázat. A teď ji bude třeba dát bez té grafíky, vlastně tak můžeme dát do bedny pomalu. Si tam bednu. Tak, dojďme si ho. Kejsu do kejsy, tak. Ty šrubky. Tak mi se už také si už jednu dokonce desku mám, která moc není stačí. Jo, takže tady vidíme, že tady ta se nám nepodařil schodí, možná, že to pomůžeme na delší dobu. Když jsme zkoušeli vyresetovat ten BIOS, jo, a pořádně se to nepovedlo, tak se uvidí, co z toho nakonec budem. Tady má dokonce i PC Express, jo, jsme se ukazovali vlastně v předchozím videí. Tuhle tu desku, prostě jsme tam mění procesor, pojde to na BIOSu, potom upgradeu a nakonec se začal vypínat zdroj, tak jsme zkoušeli to několik ještě nahodit a už počítač nenaběhl, prostě obraz, zdroj jede, ale obraz nenaběhne, měníme paměti, všechno jsme zkoušeli vyměnit, ale je možné stát pravděpodobně, že deska asi je kaput. Jo, to můžeme už zkusit ještě rozhodit, byla by docela jinak škoda, dokonce má taky SATA. No, tak uvidíme, jestli se podaří. Hlavně aspoň ta jedna deska, aspoň jeden počítač, potom další. No, tady ten druhý.
Jo, počítač, který jsem vám ještě možná neukázal, ten má dokonce 3 giga, jsme tam složili RAM, tam má 4 sloty, i když 4 giga už to nepodporovalo, je tam 2,2 procesor, je tam zatím zapůjčena grafika GeForce 660M, 1 GB a zvuková karta tu je napojená, potom nějaká síťovka. Jo, tady má dokonce už víc, tady má dokonce i druhé generace PCI Express slot, jo, ten oranžový na vrchu. Jo, dole pod ním jeden první generace a dole je vlastně ten šestnáctý. Jo, podobné generace, ale tak. Dokonce ten vrchní můžu použít i pro grafiku, už tam je uřezaný ten konec, takže tam můžu napojit i tady u toho i grafickou kartu vlastně druhou, takže jestli by možná šli i do slajdu, jestli to podpůjde ta deska, my mohli možná někdo testovat, až bude mít samozřejmě to v dispozici, tak určitě udělám nějaké video. Je tady 500-kový disk SATA, 2x ID 120 GB. Jo, nějaká mechanika, je to nové tady ta Asa, kterou jsme si ukázali minule, jak jsme to skládali. Tam byl jakýsi starý Athlon, ty jsme tam dali lepší, takže už klasicky sedmičky, jo, všecko prostě úplně na pohodu. Nové prohlížeče podporované, protože ty nové prohlížeče aktualizace už podporují jenom ty novější, jo, procesory, takže nějaký starý už 1/4, 1/3 můžeme z téměř vyhodit, jo, už to prostě jedně tam zkusí nainstalovat ještě Chrome operační systém nebo Android, že by to bylo nějaké takové ty toto využití, ale jenom pro Windows, prostě už je to na vyhození. Tak to jsme asi k tomu řekli, jo, zatím pro dnešek všecko, ukážu potom další část, jak už to bude ta deska ve skříni a můžeme zkusit otestovat, budeme tam instalovat systém, jestli vás to zajímá, tak udělám vlastně takovéto další video na tento hardware, jo, takže tady zase další starý, který bude ještě použitelný, jo, tam 2 GB ramka, takže takové to úplně to minimum, dalo by se říct, pro, že tam bude 32-bitový systém, jo, takže to je takové to, prostě co by tam standardně, jo, vlastně už takový podstandard, dalo by se říct nějaké takové ty kancelářské jenom Office, Word, prohlížeč, jo, občas prostě zapnutí, vypnutí a to asi u toho se skončí, možná tak FJoin Pars 2 asi u toho by se dalo zahrát. Takže to, pokud se vám toto líbí, tak určitě to sdílejte teda dále, budu pokračovat potom v dalších skladaní, nebo nějaká nová deska, nebo něco zajímavého, když se mi tady dostane, jinak tady ta zajímavost bych chtěl ukázat, že tu je napsané ten RAID, než to dobře čítáme, jo, že to je přímo prostě pro RAID disky, jo, ten ID konektor, tady ten starý, jo, jinak tu jsou dva potom klasické. Takže to myslím, že ještě bude použité, na to s nějaký starý Asus. Já kouknem se, co to ještě má, jestli to je nějaká podstatná informace. Co vás tak zajímá, když to ukážu, tu desku. Je trošku akorát špinává ještě, je tak zaprašené. Tak, jinak to je asi teda všecko k tomu. Tak v této části videa chci ukázat, že počítač nám normálně v pohodě naběhl, jo, že rámky asi v pohodě, všecko grafika, jo, takže jsme to tady napojili, takže půjdeme CTRL delete a zkusíme jít do BIOSu, delete, protože to ADMko, takže mačkáme delete, tady to vidíme, DRAM 1.6 speed, procesor 2800+, takové RAM, jo, vidím 2048, takže OK. Můžeme se tedy dostat do BIOSu. Ano, pro scanning ID drive to hlasí. Jinak nám klávesnice nechce reagovat. A když vidíme, že počítač normálně funguje. Vidím aj, co nám to všechno vydetekovalo, takže hard disk to našlo, DVDčko taky. Scanning ID drive. To
se nám to restartoval, že nemá ovladač. Vypadá to. F1, setup. Jo, F1, super, takže jsme v BIOSu. Takže si to tady pěkně můžeme pohrát a nastavíme si ty harddisky, takže systém nějak information bych to ukázal, co to všecko naběhlo, takže 2 GB RAM, super, funguje. Takže to je náš funkční super počítač.